Tak dobrý večer, já vás vítám v Dominikánské 8 a vítám také všechny vás, kteří se připojili k přenosu na YouTube a na sociálních sítích Dominikánské. Já jsem Petr Honzejk, vedu komentářovou rubriku Hospodářské noviny a proto asi měla Dominikánská 8 takovou odvahu, že si mě vybral jako moderátora tohoto večera, který je věnován Františkově vizi ekonomiky. Já to zkusím, ale uznávám, že to pro mě nebude úplně jednoduchá záležitost. Začnu citátem. Pandemie nejen poukázala na hluboké nerovnosti v našich společnostech, ale také prohloubila nerovnost, roste nezaměstnanost, bída, hlad, vyloučenost ze zdravotní péče. To je citát papeže Františka ve zdravici, kterou adresoval setkání mladých ekonomů v Assisi v roce 2020. Bylo to v rámci jeho projektu, který se jmenuje příznačně Františkova ekonomika. No a z toho je zjevné, že současná hlava katolické církve nechce na všechny ekonomické problémy světa reagovat pouze nějakými výzvami k individuálnímu milosrdenství, ale chce nějaké institucionální změny. Jak on to formuluje, chce vdechnout ekonomii novou duši. Jinými slovy, vrátit bratrství do centra pozornosti ekonomiky. To je znát tedy nejen z této akce, ale i z akcentů v encyklice Fratelli Tutti, kterou vlastně můžeme považovat za takovou materii, která formuluje v papežově představě o současné ekonomice. Takže já myslím, že z toho vlastně vyplývají tři otázky. Za prvé, proč se vůbec papež plete do nějaké ekonomické debaty? Za druhé, je jeho kritika stávajícího systému nějak smysluplná? A za třetí, může to být nějak inspirativní pro nás jako jednotlivce, pro naše přežití na planetě, která se podle mnohých relevantních názorů sice točí pořád, stejně jak se točila vždycky, ale metaforicky řečeno se nepohybuje právě správným směrem. Na tohle všechno by nám měli odpovědět naši hosté. Tím prvním je Danuše Nerudová. Před debatou jsme si řekli, že už vlastně není rektorkou Mendelovy, nikoli Mendelovovy, jak říkal Václav Klaus, univerzity, ale v podstatě je nejmladší emeritní rektorkou v Česku, ale hlavně je to ekonomická expertka, kromě toho, že je špičkovou expertkou na důchodovou reformu, tak i na sociální oblasti ekonomiky a globalizace. Dobrý večer. Dobrý večer. Druhým naším hostem je... Druhým naším hostem je Petr Jánský z Institutu ekonomických studií Fakulty sociálních věd Univerzity Karlovy s dlouholetou praxí v Oxfordu a ze širokou v mezinárodní ekonomickou publikační činností. Dobrý večer. Dobrý večer. No a pak je tady člověk, který má s ekonomikou, řekněme, velmi konkrétní, profesní, politické, ale i duchovní zkušenosti, protože je to člověk, který je nyní ekonomem arcibiskupství pražského, ale předtím byl náměstkem ministra privatizace a dlouhá léta také šéfem Fondu národního majetku. Politik, bývalý politik ODA, pan Roman Češka. Dobrý večer. Dobrý večer. No tak na úvod si myslím, že je dobré říci, co vlastně tomu vstupu papeže do té globální ekonomické debaty říkáte. Já jenom jako takové provokativní vykopnutí debaty musím konstatovat, že to, co říká papež, se hodně široce chápe jako kritika kapitalismu jako takového. A nesetkává se to vždy s úplným pochopením v ekonomické obci. Například ekonom Rainer Hank, což je tedy můj kolega, pokud to tak můžu říct, šéf ekonomické rubriky Frankfurt Allgemeine Zeitung, ten napsal, že to, co předvádí papež, je vulgární marxismus. Tak můžete
prosím, jeden po druhém říci, co vlastně tomu vstupu papeže do ekonomické debaty říkáte a co je vlastně jádrem toho, co sděluje paní Danuše Nerudová. Tak já děkuju za slovo. Já asi začnu tím, že ekonomie je věda společenská, takže mě vůbec neudivuje, že papež vstupuje do diskuze o ekonomii, protože on vstupuje do diskuze o fungování společnosti a ekonomie, respektive ekonomika, je součástí fungování společnosti. A já, když jsem byla asi před rokem a půl oslovená redakcí časopisu Salve, abych komentovala právě ty papežské encykliky Fratelli Tutti, tak jsem vlastně nevěděla, jestli jako ekonom vůbec můžu kritizovat encykliky, které vydává papež. Takže jako první jsem volala svému kolegovi, rektorovi, který má vystudovanou teologii, a ptala jsem se ho, jestli mi to vlastně jako vůbec přísluší, protože jsem se jako ekonom vlastně vůbec necítila povolána, že bych měla pouvoir a vůbec to nějakým způsobem komentovat. Nicméně jsem se toho úkolu potom po diskuzi s ním zhostila a když jsem to přečetla, tak jsem jako ekonom byla strašně překvapená, že to je, ty encykliky jsou v podstatě naprosto brilantním popisem stavu společnosti současné a je to skutečně velmi velké podobenství a já to nechápu jako kritiku kapitalismu. Určitě ne, protože papež hovoří o tom a popisuje přesně to, co se stalo během covidu, kdy my ekonomové jsme hovořili o tom, že ten čistý model ekonomického růstu a hnaní se za nejnižšími náklady, za levnou pracovní silou, způsobil to, že jsme zapomněli na věci, jako je bezpečnost. Že to jsou věci, které nebyly součástí toho našeho fungujícího ekonomického modelu a v době krize se ukázaly jako extrémně slabé stránky toho modelu. A já to nechápu tak, jako že kritizuje kapitalismus, ale chápu to tak, že stejně jako někteří ekonomové, mezi ně patřím i já, upozorňuje na to, že se můžeme z toho kapitalismu posunout do takzvaného stakeholder kapitalismu, což znamená, že jediným cílem není maximalizace zisku, ale že ta společnost má ještě další cíle, jako například zdravotní bezpečnost nebo potravinovou soběstačnost a tak dále. Takže já tady s tímto zhodnocením bych tady určitě nesouhlasila. Děkuju Danuši Nerudové. Já než požádám pány asi prvního doma na Češku, tak si dovolím trochu oponovat opět citací z encykliky Fratelli Tutti, protože ta kritika kapitalismu tam, alespoň podle toho, co laicky čtu já, je explicitně přítomná velice silně. Cituji. Trh samotný nic neřeší. Ačkoliv je nám toto dogma neoliberální víry někdy předestíráno, je to chudá jednotvárná myšlenka, která nabízí stále stejný recept na jakýkoliv problém. Finanční spekulace svým snadným výdělkem, který jejich základním účelem, stále zabíjejí. Je to kritika trhu, je to kritika finančního trhu, kritika současného fungování kapitalismu. Myslím, že se to bude rozporovat docela těžko, ale Danuši Nerudová se nadechuje k rychlé replice. Já jenom doplním, já jsem si tady totiž napsala taky citát. Tak já doplním, že mimo jiné taky říká, že někteří se nám snažili namluvit, že svoboda trhu stačí na to, aby vše mohlo být považováno za bezpečné. A pro mě je tam zase to sdělení toho, že ta bezpečnost, zejména po covidu, je skutečně věc, kterou musíme do toho modelu fungování společnosti a do ekonomického modelu zahrnout. A nemyslím si, že to je fundamentálně kritika kapitalismu. Co si z toho bere Roman Češka jakožto politik, bývalý politik konzervativní strany, která byla vlastně byste vlastně vystřídal Tomáše Ježka, že, na postu předsedy Fondu národního majetku, pamatuju si to dobře, a byl jste náměstkem ministra privatizace.
Takže vlastně je to takový, jste takový koryfej základů kapitalismu v České republice. Tak jak se vám poslouchá to, co formuluje papež nyní? Nejprve mi dovolte, abych korigoval jednu informaci, kterou jste řekl, Petře. Já nejsem ekonomem pražského arcibiskupství, byl jsem jím asi rok a půl, ale už přes 2 roky nejsem. Pardon? Nebudu komentovat, proč to tady nepřísluší. Ale k ekonomickému myšlení v církvi mám blízko, kromě jiného, protože momentálně probíhá první ročník takového experimentu manažerských kurzů, které se věnují managementu a ekonomii, a probíhá to na půdě teologické fakulty a mám to na starost, takže se k tomu hlásím, ale z arcibiskupství už jsem odešel. Co se týká toho samotného tématu, já mám někdy pocit, že jsem četl jinou encykliku než ti, kteří hovoří o kritice kapitalismu a než ti, kteří hovoří o tom, jak se papež montuje do věcí, kterým vlastně moc nerozumí a tak dál. Já tu encykliku vnímám v první řadě jako text, který vlastně není primárně ekonomický, pouze se snaží upozornit na to, že sociální aspekty, kterým se věnuje v první řadě, a vztahové aspekty, kterým se věnuje v první řadě, protože nezapomínejme na to, že leitmotivem té encykliky je bratrství, což je pojem, o kterém bych hovořil raději než o ekonomii, tak on pouze říká, že to má i ekonomické konotace, ekonomické souvislosti a že vlastně sociální věci, environmentální záležitosti a právě ty vztahové věci, věci týkající se zodpovědnosti za společnost, mají ekonomický rozměr. Já jsem k tomu napsal několik textíků a ve všech jsem vlastně tu encykliku hájil. Ani v jednom případě jsem nenašel nic, co bych mohl papeži jako rodověrný ekonom vytknout. Jsou tam větičky, které, když se vytrhnou z kontextu, které se například týkají vlastnictví, tak když si je člověk přečte mimo kontext, tak mu stávají vlasy hrůzou a říká si, aha, papež je marxista nebo neomarxista. Ale když si je potom přečtete v kontextu toho textu, tak zjistíte, že on to tak nemyslí. On pouze například v té oblasti vlastnictví upozorňuje na to, že vlastnictví není primární lidské právo, ale sekundární, že s vlastnictvím souvisí nějaká odpovědnost a že vlastnictvím je něco, co tady máme dočasně. Definitivně o něho přicházíme smrtí, ale můžeme o něho přijít mnohem dřív tím, že zkrachujeme, tím, že někomu něco prodáme a tak dál. A on upozorňuje na to, že když máme nějaký vlastnický vztah k nějakému významnému statku, tak bychom měli vidět ten přesah. Nejenom, že to má význam pro nějakou dobu, kdy my s tím vlastnictvím disponujeme, ale že to má přesah do delšího horizontu, protože víra se dívá na věci delším horizontem. I samotná teze, že trh sám o sobě nic neřeší, já bych s tím jako ekonom naprosto souhlasil. Já jsem velkým vyznavatelem trhu, ale také si myslím, že sám o sobě nic neřeší. Myslím si, že trh má mít ochranu a tu ochranu má vždycky od nějakých hranic k nějakým hranicím, ale vždycky naráží na něco, kde už ta ochrana trhu jako taková sama o sobě nestačí, ale musí tam přijít nějaké jiné aspekty. Ať už je to nějaká společenská zodpovědnost, společenská regulace a tak dále. Sám jsem skutečně tu encykliku jako kritiku kapitalismu nevnímal. Vnímal jsem ji jako kritiku stávajícího stavu společnosti a zase v mnoha aspektech to jednoznačně podepisuji. Konec konců i největší zastánci kapitalismu v této společnosti kritizují dnešní stav společnosti. Zcela jistě budeme souhlasit s tím, že Václav Klaus byl významnějším koryfem kapitalismu, který se zaváděl, ale i on má řadu aspektů současné společnosti, které kritizuje. A já si troufám tvrdit, že kdybychom šli do detailu, tak zjistíme, že s Františkem kritizují vlastně podobné institucionální nešvary, i když každý z jiné pozice. František z pozice hodnotové, solidární,
a Václav Klaus z pozice ekonomické. Jo. Ale mně se tady líbilo, co říkala Danuše, že ekonomie to vlastně není o číslech, to není o hospodářských vztazích. Ekonomie je v první řadě o hodnotách. Každá služba, každé podnikání je v první řadě o hodnotách. Jo. Peníze sami o sobě jsou naprosto bezvýznamná veličina, která má jedinou významnou funkci, že nám umožňuje neutrálně převádět hodnoty mezi sebou, umožňuje nám směnu. Ale když za penězi nevidíme jejich užitek, tak jsou vlastně bezobsažné. Jo? Pokud nevidíme, co s penězi můžeme udělat nebo děláme, je to bezobsažné. Byla tady zmíněna pandemie. Já teda ze způsobu, jak se řeší pandemie, trpím jako zvíře. Už rok a tři čtvrtě, nebo jak dlouho, opravdu jako zvíře. Protože pravděpodobně na rozdíl od těch, kteří pandemii řeší, jako ekonom si představuji, jaký užitek by mohlo mít, kdyby se stejné prostředky vynakládaly jiným způsobem. Jo. Když si uvědomím, že první vlna pandemie nás stála víc, než stojí rozpočet českého zdravotnictví na celý rok, tak mě to hlava nebere. A domnívám se, že jsme to mohli připustit jenom v tom případě, že si vlastně pod těmi miliardami neumíme nic představit. Já si umím představit, že kdybych disponoval 400 miliardami, udělám víc dobra, než kolik se udělalo. Dneska v rádiu jsem slyšel naprosto bezskrupulózní výkřik bývalého předsedy vlády o tom, jak je možné, že tato vláda nesouhlasí, aby se odpustilo DPH všem, a jak je možné, že tato vláda prosazuje, aby se pomoc dávala adresně. Vlastně celé řešení pandemie bylo takové, že se pomáhalo těm, kteří to vlastně nepotřebovali. Já si myslím, že 80% výdajů, které byly vůči lidem, kteří to nepotřebovali. Že vlastně na pandemii zbohatli lidi, kteří nebyli poškození, a těm, kteří byli skutečně poškození, tak se reálně nepomohlo a říkalo se, pomožte si sami. Jo. A vracím to k té encyklice. František chce, aby jsme za těmi čísly, za těmi penězi, za těmi hospodářskými záležitostmi viděli konkrétní lidi, viděli nějakou reálnou solidaritu. A ještě nechci monopolizovat tu diskuzi, ale ještě chci říct jednu myšlenku, která mi přijde důležitá. My velmi často děláme jednu velkou nebezpečnou, skoro bych klausovsky řekl, takovou zlou zkratku. My velmi ležérně nakládáme s pojmem solidarita a solidaritu vnímáme jako nějakou společnou odpovědnost za blaho všech. Já si myslím, že takhle to není a takhle to ani František nemyslel. Solidarita totiž je něco, co bychom měli vztahovat pouze na dispozici s vytvořeným bohatstvím, ale neměli bychom solidaritu vztahovat do odpovědnosti za vytváření bohatství. Neboli, když se vydělají nějaký peníze, je možný se bavit o tom, jak s těmi penězi naložit. Ale ten, kdo chce s těmi penězi nakládat, by nikdy neměl vstupovat do toho, kdo a jak ty peníze vytváří. Já jsem pečlivě tu encykliku studoval a došel jsem k názoru, že to, co je na Františkovi nejlepší, nebo na té encyklice nejlepší, že i přes silný výroky, který tam má, nikdy v žádném náznaku nenavrhuje měnit vlastnické vztahy, nenavrhuje regulovat, kdo je lepší nebo horší vlastník, neomezuje svobodu, naopak on tam někde říká, že ke svobodě by měl mít přístup každý. Jo? To znamená, on velmi citlivě nezasahuje do té sféry, kde se bohatství vytváří, ale soustředí se na to, aby to vytvořené bohatství bylo nějak realokováno rozumně. Já myslím, že teď na to můžeme asi velmi vhodně navázat s Petrem Janským, protože pokud se nezasahuje do vytváření bohatství, ale má se nějakým způsobem ekonomika a ekonomie oduševnit,
a dostat do ní to, co nazývá opakovaně v různých rovinách té encykliky papež František bratrstvím. Je to možné jinak než tím, co se velmi nepopulárně říká, nazývá zvyšováním role státu, zvyšováním míry přerozdělování a tak dále, což je speciálně v českém kontextu pořád ještě relativně nepopulární věc. A promiňte, ale pro Děkuji za skvělou otázku a bych chtěl pozdravit všechny v sále a i u počítačů a cítím úplně skvěle, že jsem na akci teďka, nemám respirátor a jsme tady takhle spolu, tak to je moc fajn. Děkuji paní Kláze Jirsové za milé pozvání k tomu, abych diskutoval otázky globální spravedlnosti z ekonomického hlediska, na což se cítím relativně jako vhodnou osobou, už méně s tou františkou ekonomikou, ale jako abych šel příkladem svým studentům na univerzitě, tak jsem si to nastudoval a takže teď jsem již moudřejší. A myslím, že když začnu tou první otázkou, co jste měl, pane Honzejku, tak kapitalismus nevyřeší vše. Já s tím souhlasím, já to tam slyším. Myslím, že to bylo někde v kapitole 3, jsem tam slyšel, jsem to poslouchal jako audioknihu. Tak kapitalismus nevyřeší vše, já s tím souhlasím. A chci se zeptat, jestli si tady někdo myslí, že kapitalismus vyřeší vše. Někdo zvedne ruku, jestli zvedáte u svých televizních obrazovek, tak vás nevidím. Tak, právě. To je trochu, jakoby, tam myslím, jakoby, že pan papež, jestli můžu, papež František, tak to nemá nadefinované, že i tam používá různé termíny, neoliberalismus, volný trh a další termíny. A myslím, že jakoby já s ním naprosto souhlasím a jakoby naštěstí, tak já věřím, jak já znám ekonomii, že s tím souhlasí většina ekonomů a hlavní proud ekonomie. Takže vlastně tadyhle se naštěstí z velké části jakoby prolamuje do otevřených dveří a to je jakoby dobře. Chápu, že ta situace před 50, 100 lety by byla jinačí a nechci říkat, že papež František je tady s tou encyklikou jakoby zamrzlý v nějakých jako historických debatách a je to jakoby aktuální. U nás vidíme, že řada lidí zastává to, že volný trh vyřeší vše, ale myslím, že nejméně v té ekonomické obci, tak to není ten většinový názor. I když někdy od hlasitých hlasů můžeme slyšet, že ano, volný trh, kapitalismus vyřeší vše, tak já osobně si nemyslím, že to je pravda a jestli dovolím jakoby odhadovat, že to není to, co učíme na univerzitě. Co učíme na univerzitě? Teď se nám začala výuka, aspoň na Univerzitě Karlově, tak jsem měl nějaké první přednášky kurzu a je tam jakoby ta diskuze mezi tím, a tady už se dostávám blíž k té vaší otázce na mě přímo, mezi tím trhem a tou vládou a teďka jakoby bude záležet, co budeme zdůrazňovat víc, ty pozitiva, jo, co umí ten stát, co umí ten trh, a případně budeme zdůrazňovat ta negativa, ty selhání. Trh selhává v mnoha ohledech, vláda, stát selhává v mnoha ohledech. Takže pak je to o nějakém vyvažování, a podle mě jako můj osobní názor, tak je to pak o tom vyvažování, že určitě chceme i trh, i stát a musíme dobře si být vědomi těch pozitiv a těch selhání a pokusit se to kombinovat tak, aby se nám tady žilo dobře a budoucím generacím také. Takže je jasné, třeba když vezmu jeden příklad, a myslím, že tam se tomu pan papež, já nevím, jak se to říká, pardon, tak se věnuje i změně klimatu nepřímo částečně, tak to je prostě téma, které jakoby vidíme, podle mě naprosto flagrantní je a je to zásadní téma, které prostě, já neříkám, že to kapitalismus nebo volný trh, ale teďka prostě je to špatný, prostě to není dobré. A já jakoby říkám za, myslím, že to je většinový názor mezi ekonomy, my musíme jako nejen dostatečný krok, ale co bychom měli udělat, my prostě musíme zdanit CO2. Jo, to je prostě jakoby ekonomické řešení a to je prostě nějaký zásah státu, je to narušení volného trhu a podle mě to je jedna z těch cest kupředu. Dále bychom si mohli říct, že jo, a to už se dostávám úplně k té vaší otázce, tak volný trh strašně moc může pomoct s chudým lidem, může pomoct s tím, že bude menší nerovnost a tak dále, ale samo o sobě to taky očivně nestačí. A to můžeme vidět například v České republice, kde s kolegy z Think Tanku IDEA, tak jsme v našem výzkumu ukázali, že stát
pomáhá chudým, snižuje nerovnost v České republice, ale mohl by tak činit mnohem víc. Takže například, já vím, že tady mám expertku na důchody, mám vedle sebe, ale tak důchody opravdu jakoby jsou rovnostářské relativně v České republice a výrazně snižují nerovnost. Ale kdyby pro Česko bylo ještě důležitější jakoby snížit nerovnost a pomoct lidem, co žijí v bídě, tak by proto mohlo udělat mnohem víc a mohlo by to stát jenom, řekněme, pár desítek miliard korun. A myslím, že proto tam pan papež František tak tam jakoby jasně dává ten argument. Já si vypůjčím jakoby to, že on ten jeho argument, jak ho já čtu, tak jde ve třech vlnách. Takže on říká, že svět je pro všechny. Jo, to je první. Takže jo, a to ne, ten náš svět úplně nevypadá, že je pro všechny, ale takže to on jako jo, to je jeho silný argument. V druhé vlně tak říká, že OK, potřebujeme to soukromé vlastnictví. Takže to je, co říkal pan Češka, jo, to vlastnictví, to on tam jako říká, jo, proti tomu nejsem, soukromé vlastnictví je potřeba. Ale pak jakoby za třetí, měli bychom se chovat, jak kdyby to soukromé vlastnictví jakoby nebylo, a měli bychom se chovat tak, jak kdyby ten svět byl pro všechny. Takže on nabádá k té solidaritě a trochu jakoby doufá, že to lidé budou dělat jako sami od sebe. A já jakoby kolem světa a kolem sebe, když se koukám, takhle nejčastěji to jde skrz organizace, kde se lidi domluví spolu navzájem, aby pomáhali těm nejslabším. A víte, jak se tady organizace jmenují, které si takhle lidi vytvořili? Stát, vláda. To jsou ty, jak jsme si tady v průběhu jakoby tisíciletí, tak jsme si vytvořili tyhle ty instituce, kde prostě my jako jednotlivci, individua, tak se prostě skládáme na to, aby těm lidem, co se třeba méně daří, tak aby jsme je dobře. A k tomu on tam nabádá v tom anglickém překladu, který jsem poslouchal, tak tam bylo, jakoby, když to přeložím přímo do češtiny, jak to bylo jako charita, jo, tak k tomu on nabádá. A je otázka, jakoby, jestli to stačí samo o sobě, nebo jo, jestli jakoby, je tam teda nabádání k tomu silnějšímu státu. A mně se zdá, že jakoby Česko určitě zaostává za tím svým potenciálem, ať už jde o lidi žijící v chudobě v České republice, kterými se i zabývám, anebo pokud jde o naši roli ve světě. My prostě patříme k těm bohatším státům a pokud se tady máme bavit o globální spravedlnosti z ekonomického hlediska, tak možná to ne pro všechny tady v sále musí být jako příjemné slyšet, ale my jsme v té pozici těch silných, my jsme v pozici těch bohatých, takže máme tady chudé v České republice, ale ještě mnohem víc a ve větší absolutní bídě, tak žije ve světě, takže to je pak pro mě zajímavá diskuze, kterou o tom můžeme mít, co s tím dělat. Vezba, děkuju. Pan Češka se tady trošku naježil, když jsem naznačil, že řešení nerovností, ať ekonomických, sociálních, nebo třeba v rámci regionu, nebo třeba v rámci globálním, by pravděpodobně mohlo a mělo být řešitelné nějakou vyšší mírou přerozdělování. Já vám samozřejmě dám slovo, ale chci se zeptat Danuše Nerudové, jak vy vlastně čtete tu papežovu výzvu v, řekněme, praktické rovině? Samozřejmě, máme tady nerovnosti, máme tady hlubokou nespravedlnost, máme tady skupiny, které se podílejí na světovém nebo národním bohatství daleko více než jiní. V poslední době se, ne třeba v Česku, ale zvyšuje se Giniho koeficient, a který vlastně udává rozdíly mezi příjmy těch nejbohatších a těch nejchudších lidí. Jak vy vlastně čtete ten jeho návrh, co s tím dělat? Pro mě v těch encyklikách byl jeden odstaveček, který jsem si četla třikrát a je v podstatě velmi jednoduše řečeno to, co se snažíme velmi dlouho jako ekonomové pojmenovat. A to je to, že jsme říkali, že vlastně ten současný ekonomický model fungování, současná daňová politika státu, tak její kořeny vznikly vlastně po druhé světové válce. Jako v situaci, kdy se společnost nacházela jako v úplně jiné situaci než dneska. Byla potřeba poválečná rekonstrukce, chudoba byla chápána úplně jiným způsobem
Cílem toho ekonomického modelu bylo mimo jiné například zajistit bezplatnou zdravotní péči, zpřístupnit zdravotní péči pro obyvatele. A toto všechno vlastně ta dnešní společnost už má. A my ukazujeme na to, a tady to i padlo, kolik práce jsme udělali s tou chudobou, že už dneska těch lidí, kteří mají míň jak dolar na den, je podstatně méně než bylo, a vlastně ukazuje se to jako úspěch toho ekonomického modelu. A on říká jednu velmi důležitou větu. On říká, že chudoba musí být vždy chápána a poměřována jen v kontextu skutečných možností daného dějného období. To je podle mě ten klíč k tomu, abychom chápali, že ten ekonomický model a ta daňová politika, která byla nastavena po druhé světové válce, se vyčerpala a dneska nefunguje. Já si pamatuji, když jsme asi před 5 lety hovořili o tom, že budeme mít úplně jiné modely chudoby, než na které svět byl zvyklý, nebo naše společnost byla zvyklá. Že budeme mít lidi, kteří nebudou mít přístup k pitné vodě. Nebo že budeme mít lidi, kteří nebudou mít přístup k elektrické energii. A přešlo pár let a ty modely tu najednou máme. Tu situaci tu najednou máme. Takže já si myslím, že tahle věta je hlubokou odpovědí na to, proč ten model, který byl nastaven po druhé světové válce, už vlastně nefunguje a že se musíme zamýšlet nad tím, že ten model je potřeba přenastavit. A kam tím mířím, směřuju k tomu, co říkal Petr. Ano, my už dneska z nás, ekonomů, kteří byli na okraji, se postupem času stal mainstream, že my prostě říkáme, že planeta je jenom jedna. Existují nějaké planetární limity a to environmentální hledisko prostě musí být součástí toho ekonomického modelu. Takže pro mě ten text je nesmírně praktický ve všech oblastech a já se upřímně přiznám, že já jsem tam v podstatě nenašla ani jednu pasáž, se kterou bych nesouhlasila. Roman Češka, co jste tam vyčetl? Co vlastně papež navrhuje, aby se nerovnosti, chudoba a ostatní, řekněme, negativní externality kapitalismu omezily? Já se nejprve vypořádám s tím, co mě tak nadzvedlo. A to byla poznámka o tom, že by ta diskuze měla vést vlastně k většímu přerozdělování. To v žádném případě. Když to vezmu na příkladu českého rozpočtu, já jsem přesvědčen, že český rozpočet vybírá příjmu dost, ale špatně s nimi hospodaří. A diskuze nemá být o tom, abychom nabrali víc peněz do toho společného balíčku, ale abychom je efektivněji distribuovali. A myslím si, že to není problém jen České republiky, ale že to je celosvětový problém. To znamená, jak efektivně se řeší distribuce. Dál se k tomu nechci vracet a chci upozornit na to, že ten text a František si nehraje na to, že dává recepty. On vlastně recepty nenabízí. On dokonce na začátku té encykliky velmi pokorně říká, že ten text píše jako skromný příspěvek pokračující reflexi. To znamená, on vlastně jeho ambice je vyvolávat nějakou diskuzi. A ještě bych řekl, že jeho ambice je hlavně v tom pojmu bratrství, o kterým my tady nemluvíme, protože mluvíme o těch ekonomických věcech, ale on upozorňuje na to, že celá ta dnešní společnost, a to je to, co třeba já velmi bolestně vnímám, se od evangelia dostala velmi daleko, protože nevnímáme všechny lidi jako své bratry. My máme takové škatulky, takové ty dvorečky, tohle je můj brácha, tam ten už ne. Jo. Když někde umře 5 Čechů, tak to vnímáme jako velkou katastrofu, a když někde umře 30 tisíc Malajců, tak je nám to s prominutím úplně ukradené. Jo. Ale třeba ta pandemie ukázala, že tohle je velmi krátkozraký. My se můžeme zavřít do těch našich klecí a snažit se chránit naše obyvatelstvo tím, že očkujeme jako zběsilí, ale pak se ukáže, že když neočkujou v jiných zemích, v těch chudších, tak se to k nám přeleje, protože jsou to spojené nádoby. Jo? Zrovna tak já si myslím, že on třeba ukazuje na to, co je další hrozně důležitý fenomén současného světa, ne České republiky, ale světa, a to je, že vlastně nemůže být prosperita a spokojenost v části světa, když v jiné části světa je bída a chudoba.
protože se to stejně přeleje. Přeleje se to přes uprchlíky, přeleje se to přes všechno možné. Svět se velmi výrazně stabilizoval ve chvíli, kdy třeba Čína, komunita více než miliardy lidí, zbohatla. Jo. Svět se stabilizoval. Najednou jejich motivace i v mezinárodní politice je úplně jiná, než mohla být předtím. A takhle to platí vlastně v celý úrovni geopolitiky. A Ježíš jednoznačně říká vlastně, že on nevymezuje, že bližní je jenom náš brácha nebo ségra nebo náš oblíbený soused, ale bližní by měl být vlastně kdokoliv, nebo náš bratr by měl být kdokoliv a měli bychom vnímat tu zodpovědnost obecně. A myslím si, že na to František upozorňuje. A znova říkám, on nenabízí vlastně recepty. On jenom vyzdvihuje témata a chce, aby se o nich bavili ti, kteří tomu rozumí. Vždyť to, co udělal, je, že svolal mladý ekonomy, ať se o tom baví. A on jim tam neposlal recept, on jim tam nenapsal knížku, myslím si, že by to mělo být takhle, tak mi to oponujte. On řekl, sejděte se a mluvte o tom. A to tak je přeci dobrý přístup. Tak fajn, tady sedíme, vy jste více mladí než já třeba, ale dobře. Co to je? Dostat bratrství do centra ekonomiky. Protože když velmi zvulgarizuju úspěch kapitalismu, tak to je založený na chamtivosti. To není založený na bratrství. To je založený na tom, že já chci maximalizovat svůj zisk. Jak vrátit bratrství do ekonomiky? Jenom trošku repliku na pana Češku. Samozřejmě je to tak, že nám se může vymstít, když budeme zuřivě 6., 7. dávkou vakcinovat populaci západní Evropy, euroamerického okruhu, a pak se nám covid vrátí oklikou. Jenomže to se dá potom, a když to neuděláme, tak se to dá interpretovat tak, že my to neuděláme, protože my se bojíme o sebe, ne proto, že bychom ty lidi považovali za naše bratry. Já se jenom potřebuju nutně vymezit vůči slovu chamtivost. Přeci kapitalismus není o chamtivosti, individualismus není o chamtivosti, soukromý podnikání není o chamtivosti. To všechno je o tom, že každý zcela přirozeně má na prvním místě osobní potřeby, ale to není chamtivost přeci. Já budu rád se připomenout s tím, že souhlasím s panem Češkou, co říkal o bratrství, to jakoby zkusme bude i příležitost nikdy nesouhlasit, ale rád využiju příležitosti souhlasit. Zkusme držet tu otázku, jak vrátit bratrství do ekonomiky vůči principu individuálního zájmu. Dejme tomu, abychom nepoužívali výraz chamtivost. Tak a i když mluvím někdy o bratrství svých ekonomických přednáškách, tak teda asi si půjčuju od filozofů, a možná i nepřímo od křesťanských myslitelů, tak já znám ten příběh od Petra Singera, mýho nejblíbenějšího filozofa, a ten říká, že představte si, že jdete do práce, pěkně jste se oblékli, například je tady paní emeritní rektorka, a teď vidíte, jdete kolem rybníčka v parku, a tam se topí dítě. Co uděláte? Skočíte tam a zachráníte. Perfektní. Díky, všichni jste se přihlásili, tak to jsem rád. A teď je otázka, kolik jsme pro to ochotní udělat. Co když kvůli tomu nestihneme svoji svatbu nebo nejdůležitější schůzku v životě? Co když kvůli tomu budeme mít trvalé zdravotní následky? Co když vlastně ani kvůli tomu nebudete skákat do rybníka, ale možná musíte, je to vzdálený, jenom prostě musíte poslat nějaký peníze někam například, jo? Je to jako odosobněný. Jo? Jak moc vlastně jsme ochotni udělat pro pomoc někomu? Jo? Jaké hranice má to naše bratrství? Já teďka nechci vyvolávat tady nějaké velké diskuze o těchto velkých otázkách, ale myslím, že o tom to částečně, a myslím, že Peter Singer mluví o těch zvětšujících se kruzích nebo okruzích. Jo, takže
a je to tady, je to něco, myslím, o čem, co možná citoval Petr Honzejk na začátku, jo, nebo to zmínila Roman Češka, jsem si teď jistý, jo, tak máme nějaké rodiny, máme nějaké, jo, kamarády, širší rodinu, máme pracoviště, jo, jako známé, máme tady jako v obci, mám sousedy, a máme lidi, co potkáváme, známe od vidění, máme ty Čechy, jo, jsme jako nějaký stát, národ, Evropané, možná s někým, s kým se zná, blíž známe, možná nějaká západní civilizace, lidi, co umí anglicky, nebo umí naším jazykem, jo? A pak tady máme prostě 8 miliard lidí. A teďka, jak moc daleko jdeme, a je jasné, že každého z těch 8, ke každému z těch 8 miliard se nechováme stejně. A já vůbec neříkám, že se máme chovat stejně, ale jenom jako to je to bratrství, tam, jako to je ta míra toho bratrství, kolik, jak my se různě chováme, kolik jsme třeba ochotni udělat pro pomoc lidem, tak to je jakoby ta otázka, to si každý z nás zodpovídá. A dá se to bratrství nějakým způsobem, a teď zase určitě budu kritizován za použití nevhodného výrazu, dá se to bratrství nějak vynutit veřejnou politikou? Dá, určitě. A tady máme jakoby příklady jako z domácí politiky české, tak i z té, nebo z obecní, taky z té mezinárodní, takže jako na úrovni té obecní, tak prostě každá obec si určuje, budu nudný, s daněmi, jo, ale určuje si prostě, jak vysoké budou daně z nemovitostí, což víceméně jako spíš bohatší lidé vlastní nemovitosti, řekněme, a tím může zvýšit svůj příjem a může pak poskytovat všem občanům lepší služby, jo, může mít lepší školky, může lépe uklízet chodníky, může víc podporovat své třeba staré nebo chudé občany v té dané obci. Takže je to na každém z nás, jo, jestli chceme podporovat politiky, co budou chtít spíš to větší přerozdělování i na té nejmenší jednotce té obce, jo, kde ještě to bratrství může fungovat. Máme na té obecní úrovni, tak prostě to přerozdělování pomocí státu rozhodně není vůbec jediná možnost, jak jako pomoci lidem, což je u bídě, ale je to jedna z fungujících možností a můžeme to dělat méně, a je to úplně fair, anebo to můžeme dělat více, takže to je jakoby další možnost. Máme ale tadyhle i tu jakoby mezinárodní možnost. Jo. Prostě každý z nás může poslat, může pomoct skupovat sítě proti malárii, proti komárům prostě v Africe, a to je jako podle nejen ekonomů, jako efektivní způsob pomoci, víceméně zachraňování životu. Ale máme tady i Českou republiku, prostě kolik my jako stát upřednostňujeme svoje zájmy v mezinárodních politikách, ať migrace, investice, inovace, obchod, všude tam jakoby tak stavíme svoje zájmy proti zemím, které jsou například chudší, méně mocné, hůř napojené. Danuše Nerudová, zní to krásně, ale není to utopie. Já když se třeba podívám na chování vrcholných představitelů České republiky, tak jednak tady máme verbálně řečeno dobře, existuje cosi jako klimatická změna, existují globální problémy, ale potom, když dojde na to, že bychom se my měli nějakým způsobem omezit a nějakým způsobem do toho něco vložit, tak se začne říkat, to je Brusel, zelené šílenství, to my ne, to musíme se proti tomu vymezit. Jak vrátit bratrství do ekonomiky, ekonomie v praxi? No, byť tady bylo řečeno, že papež vlastně nenabízí řešení, tak já myslím, že jsem tam jedno řešení vlastně tady té otázky jako našla, když jsem to četla, protože já plně souhlasím s tím jeho tvrzením, že globalizace z nás udělala sousedy, ale neudělala z nás bratry. A to se ukázalo v té covidové krizi, kdy se prostě vlády některých států přeplácely, kdo dostane první vakcínu, zaplať pán Bůh za to, že jsme byli součástí Evropské unie, protože tak malinká zemička jako my bychom určitě nebyli nikdy pátí ani desátí, byli bychom někde na chvostu. Takže toto se jako skutečně dělo, to je skutečná pravda, že to, že jsme bratry, jsme nikdo necítili, ale on zároveň v těch encyklikách hovoří o tom, že bychom si ten svět měli představit jako rodinu,
která žije v jednom domě. A péče o svět vlastně znamená péči o sebe sama. A v tom je to pochopení, že to blaho já nebudu mít takové, pokud nebudu mít na mysli blaho ostatních. A to platí dvakrát. Takže já tam to řešení té situace, jak vrátit to bratrství, tak to tam nacházím teda tímto způsobem. Já jsem si teď vzpomněl na tu závěrečnou scénu z Čapkovy Války z mloky, když nám tak strašně dlouho bylo úplně jedno, co se děje v celém světě, až nám ta slizká hlava vykoukla takhle pod Vyšehradem. Ale obávám se, že tohle myšlení není příliš vlastní drtivé většině politiků z několika důvodů. Za prvé z toho důvodu, že to jsou politici národních států, kteří jejichž, a možná zase bude pan Roman Češka oponovat, jejichž prvořadým zájmem je být za každou cenu zvolen. A proto se starají hlavně o ty lidi, kteří je volí. A proto mají tendenci v ty globální souvislosti odsouvat. No, vlastně mě z toho vyplývá ta otázka, jestli smysl toho apelu papeže ekonomického není spíš než nějak institucionální, zaměřený na nějakou vyšší principiální proměnu, jestli to spíš není zaměřené na každého jednotlivce. Já bych korigoval svůj výrok, že papež nenabízí řešení. A možná, že ho nabízí právě v oblasti, které většinou nevěnuje pozornost. A to řešení je změnit smýšlení, to znamená myšlení. A on nám nabízí nějaký vhled do toho problému, který tu změnu smýšlení by mohl iniciovat. A myslím si, že vy jste to řekl naprosto přesně, excelentně. Politici mají jediný zájem, být znovu zvoleni, a tudíž uplácí vlastní obyvatelstvo. A je jim jedno, jestli za humny, to znamená v jiné zemi je chudoba nebo ne. Existuje nějaký společenský mezinárodní úzus, že je slušné mít nějakou zahraniční pomoc, takže my se chlubíme, že jsme dali 10 milionů někam do Zimbabwe, nebo tam jsme postavili cukrovar a tak dál. Ale děláme to vlastně pod nějakým mezinárodním tlakem, že je to slušné, že by se to tak mělo dělat. Nějaké politiky nebo geopolitiky, když například uplácíme nějakou zemi, aby pro nás hlasovala do Rady bezpečnosti nebo něco takového. Ale takže ano, nabízí řešení, pojďme o tom začít jinak myslet a pojďme o tom začít jinak mluvit. Jo? A vy jste postavil trochu v té otázce, já vím, že to je role moderátora, já vám to nemám za zlý, ale vy jste postavil trochu proti sobě jakoby bratrství a individualismus. Já si myslím, že to není proti sobě stejně, jako není egoismus proti altruismu. Já neznám nikoho, kdo je čirý egoista, nebo někoho, kdo je čirý altruista. Každý z nás, nevěřím tomu, nezlobte se na mě, opravdu nevěřím tomu, že je někdo černobílý a je čirý. Každý z nás má v sobě nějakou míru toho či onoho a papež říká, pojďme víc akcentovat to společné, tu společnou odpovědnost, tu odpovědnost za ty naše bratry. A nestaví to úplně, on pouze říká, že někde se ta dnešní společnost vyhrotila moc tím individualistickým způsobem a v tom bych s ním naprosto souhlasil a že máme zase to kyvadlo dávat někam do normálního stavu. Vy jste ještě položil otázku, jestli se dá bratrství vynucovat. No ne, dá se vynucovat tím, že budeme požadovat efektivnější roli státu, protože stát tady vlastně do značné míry supluje tu roli toho, kdo tu solidaritu redistribuje, kdo se stará o ty chudé a tak dál. Mně to je třeba proti mysli, abych byl radši, kdyby tady byly jiný mechanismy, jak se starat o chudý, ale stát si na to hraje, vzal nám poměrně hodně peněz na hraní, tak ho mějme k tomu, aby s tím nakládal efektivněji. A jestliže naše, kdybychom se podívali, jaký je procento našich úředníků vztaženo počtu obyvatel a kdybychom se na stejný ukazatel podívali v Británii, který si
na základě seriálu Jistě, pane ministře, všichni dělají srandu, jak je to administrativní země, tak bychom zjistili, že u nás je to třeba třikrát víc než v Británii. Je to správně? Potřebujeme skutečně takové stádo lidí, které ten stát pase? Já myslím, že ne. A o tom může být taky diskuze. A ta druhá diskuze je o tom, jak s těmi penězi prostě naložit lépe. Co je skutečně to důležité? Máme mít třeba větší míru mezinárodní solidarity? A on tam, papež, upozorňuje na jeden aspekt, který je docela konkrétní. On tam mluví o tom, že jakoby ty silné státy si svobodu mezinárodního obchodu představují jako odstranění bariér u těch slabých států, aby tam ty silné mohly vstoupit. Jo? To znamená, řve se po celém světě, my chceme mít svobodu k vám volně investovat, volně si od vás brát zisky a tak dále. Já si myslím, že třeba mnohem efektivnější nebo zodpovědnější a v té mezinárodní politice by to více odpovídalo tomu pohledu papeže, kdyby se ty silné státy, které si to mohou dovolit, otvíraly těm slabým státům ty bariéry, aby naopak oni prodávali k nám, aby oni mohli volně vstoupit k nám. Jo? To znamená, ne jednostranná politika, my u vás chceme být mít svobodu, protože u vás chceme podnikat a tak dál, ale pojďte, prodávejte nám svý zboží, my vám za něj zaplatíme rozumnou cenu, abyste se i vy měli dobře, protože když vy se budete mít dobře, tak se budeme mít vlastně dobře všichni. Pravdou je, a to je poslední poznámka, že tato mezinárodní solidarita naráží na jinou věc, která je bohužel smutná. Myslím si, že o ní papež tak úplně nemluví. A to jsou vnitřní bariéry v těch zemích, kterým by bylo zapotřebí pomáhat. A to jsou vnitřní institucionální bariéry, které způsobují, že dvě země jsou vedle sebe, jedna prosperuje a v jedné je korupce, lidi jsou nevzdělaní, neumějí podnikat a tak dále. A byly o tom napsané poměrně zajímavé studie, které ukazují, že tou hlavní bariérou, aby ve všech zemích byla stejná prosperita, jsou ty vnitřní poměry v těch většinou nedemokratických a špatně řízených zemích. A to je pak na úplně jinou diskuzi. Děkuju. Sedíme tady, doufám, že přiměřeně inspirativně, skoro hodinu. Tak já hned dám prostor pro vaše dotazy. A jenom bych se chtěl ještě panelistů zeptat, jestli přece jenom některé akcenty v encyklice Fratelli Tutti nemůžou být trošku kontraproduktivní, protože já jsem si tam přečetl, že papež tam hovoří o univerzálním určení pozemských statků, o kterém mluvil Tomáš Akvinský, celé stvoření patří všem, úplně vulgárně řečeno, ale podle papeže se to má uplatnit i na státy a jejich teritoria, což znamená, že bohatství nějakého státu vlastně by mělo být přístupné nejenom jeho obyvatelům, ale všem, což má potom důsledky pro migraci. Zatímco v mezinárodních smlouvách máme právo na emigraci, tak tam není nikde právo na imigraci. A mě napadlo, jestli právě takovéhle myšlenky jako nakonec nemůžou celou tu koncepci bratrství nějakým způsobem nesnad diskreditovat, ale většinovou populaci od ní trošku odrazovat, protože by mohla mít nakonec pocit ohrožení. No to je zajímavé, no. Takže to dáváte v plac v otázku, jestli něco, co je strašně dobré, jestli tím, že je to nepopulární, tak o to nemáme mluvit. Jako když to přeženu, jo? Když budu s vámi lehce konfrontační. Protože co se ekonomové, mý kolegové, co se zabývají rozvojovými zeměmi, chudobou a mezinárodní migrací, co je prostě úplně to zásadní do nebe volající zjištění v této oblasti, takže ten potenciál pomoci lidem, kteří žijou v bídě, tak ta migrace má prostě ten největší potenciál. Jo. A teďka mluvím o idealistických cílech a tak, neříkám, že se to má stát nebo že se to stane, ale prostě jakoby to, kde my, každý z nás se narodil, my jsme vyhráli tu loterii celosvětovou.
s kým jsme se narodili v jedné z nejvyspělejších, nejbohatších zemí. A to určuje prostě, jako jak bohatý náš život bude. A myslím bohatý jako ve smyslu finančním. A to, pokud bychom to mysleli vážně, a to já taky, jakoby, nevím, jste předtím s těmi mými kruhy, nebo kruhy Petra Singera, tak jakoby, že to je idealistický, ale to je prostě popis jakoby toho, takhle o tom se dá přemýšlet, že prostě nám tolik nezáleží na těch zemědělcích v Malavi a na těch pracovnících v továrnách na Filipínách. Ale prostě tou migrací bychom mohli strašně moc pomoci. A teď jakoby je otázka, jak na to politicky i prakticky a tak, ale pro mě to stojí jakoby za pozornost. Takže to, že to tam zmiňuje a je to vlastně nepřímo jakoby, řekněme, návodné, nebo jo, bylo by to blízko tomu nějakému doporučení, tak mě to připadá fajn. A já si tady dovolím zmínit, že my dva kolegové tak zmínili, že nenašli nic, s čím by nesouhlasili, tak já tam mám jednu věc, kterou nesouhlasím, tak se k ní hrdě hlásím. A on, papež František, tak podle mě tvrdí, že by byl opatrný se zdůrazňováním zájmu. Jo? A teď jakoby to chápu, že možná nás nabará ke změně myšlení, že bychom neměli tolik přemýšlet o zájmech, ale možná, jakoby, ať už já osobně nebo ekonomové obecně, tak hodně přemýšlíme o těch zájmech právě, o tom, co motivuje jednotlivé aktéry, jednotlivé lidi. A proto jakoby s tím mám trochu problém, že já sdílím určitě jakoby jako já osobně, ne mě jako ekonom, ale jako osoba, tak sdílím jako mnohé idealistické cíle s papežem Františkem, ale ohledně jejich prosazování, tak bych já osobně byl velmi pragmatický. Takže pokud prostě si myslíme, že je dobré větší bratrství, pokud si myslíme, že je dobré něco dělat se změnou klimatu, pokud je dobré něco dělat s bídou, s chudbou ve světě, tak je potřeba prostě to prosazovat pragmaticky a to pro mě jakoby znamená jako více dávat co největší váhu zájmům, které jsou s tímto spojeny. Takže my potřebujeme prostě dát jakoby váhu tomu, abychom něco dělali se změnou klimatu na úkor jinakších zájmů. Pokud chceme něco dělat s chudobou, tak musíme tomu dát tu váhu a je to zas většinou na úkor něčeho. A ta, jakoby, ta druhá strana, ať to budou prostě firmy těžavské u té změny klimatu, nebo to budou řekněme, možná bohatí lidé u těch sociálních témat, tak ti si ty své zájmy chrání a velmi štědře si je chrání. Takže jakoby tam chybí pak jakoby ty zájmy těch druhých, tak jsou často podle mě, jak to já pozoruju, tak jsou málo zastoupeny a prohrávají to, ještě ani nezačali hrát. A to je jakoby ten náš současný svět. Takže já bych foukal, a myslím, že potřebujeme víc foukat, jakoby v zájmu těch zájmů, které jsou teďka málo zastoupeny. A třeba to je i, co se jakoby ve svém výzkumu snažím dělat. Já se věnuju hlavně zdanění nadnárodních korporací. A prostě nadnárodní korporace mají ve svém zájmu, oni nechtějí platit daně, pokud nemusí. Jo? To je prostě jejich zájem a snaží se o to třeba pomocí daňových rájů, tak se o to snaží. A pak, když ti ostatní, třeba chudé země, kde by se ty daně měly platit, když ty chudé země se snaží, aby se tam byly placeny ty daně, tak potom potřebují mezinárodní dohodu. A pak máme nějaký střed zájmu těch zemí, kde se teďka neplatí ty daně, kde by se měly platit. A na druhé straně jsou ty daňové ráje a ty národní korporace. A je to prostě často nerovný střed. A já třeba svým výzkumem tak aspoň poukazuju na to, jak nerovný je to střed, které země tím nejvíce tratí. A snažím se jakoby poskytovat analytické podklady pro to, aby ta diskuze, aby ten střed těch zájmů mohl být vyrovnanější, když už jakoby nic jiného neovlivní, tak aby to bylo lépe. To se krásně dostáváme ke konfliktu ideje a praxe, protože se na tom nejsme schopni dohodnout ani v nejužším svazku zemí v Evropské unii, protože máme Kypr, máme Irsko digitálně a máme Nizozemí a tak dále. No ale dobře, potřebujeme otázky. Otázky ohledně papežovy vize, ohledně jejího naplňování, ohledně aplikace v Česku, ve světě. Prosím. Dobrý večer. Dobrý večer, Ondřej Vondráček, Evropská komise, generální ředitelství spravedlnost, ale mluvím za sebe, nemluvím za Evropskou komisi a chtěl bych dvě poznámky k tomu.
Dotaz byl, zda lze to bratrství nařídit befélem, lze ho nařídit příkazem. Já kontroverzně řeknu, že ano, a největší revoluce, která nastane v roce 2022 v Česku, bude vyřešení exekucí, o kterým zatím nikdo neví, protože do července 2022 má Česká republika povinnost přejmout směrnici o oddlužení, na které jsem se podílel. Zatím jediný, kdo o tom psal, byl Křesťanský týdeník nebo Katolický týdeník, který o tom měl zájem, ale to, co tady třeba navrhoval pan Pelikán, oddlužení 5 let nemusíte splatit nic a nastal neskutečný řev, tak ve směrnici, kterou Česko musí přijmout do července, je 3-0, 3 roky a nemusíte splatit nic, což bude největší revoluce za posledních 20 let, takže ano, to bratrství lze nařídit do jisté míry befélem. A druhou poznámku padlo k tomu mezinárodnímu zdanění CO2. Já si myslím, že to člověk vidí z Bruselu, ten stát, Evropská komise, jsou strašně silní vůči těm občanům, vůči těm slabým. Ale stát je strašně, a i evropské instituce jsou strašně slabí přesně vůči těm nadnárodním korporacím. A to největší gro je, jakým způsobem donutit třeba u té větší solidity tak, aby ty daně nakonec nezaplatili stejně ti nejchudší. Protože ty nadnárodní korporace, ani EU, ani stát není schopen jim ty povinnosti vnutit, protože oni to buď přesunou do Indie, přesunou to někam, kde se to v podstatě vůbec nekontroluje, ta výroba, nebo na druhou stranu všechny ty náklady pošlou dolů zpátky na ty spotřebitele. A to si myslím, že je pro stát i jaksi pro regulátory ta největší výzva, jakým způsobem zajistit, aby to neodnesli ty nejchudší. Protože zatím většina daní, veškeré za posledních 5-6 let, jediné, co se zde udělalo, bylo, že se začali jaksi víc kontrolovat, tepat ti malí, a v podstatě se rezignovalo do značné části na to, jakým způsobem se snažit zamezit těm daňovým únikům a ty nadnárodní dostat to, ty povinnosti na ty silné, na ty vůči kterým ten stát je v podstatě slabý. Děkuji. Děkuji, chce na to někdo reagovat. Já tak trošku tuším, že pan Roman Češka řekne, že ještě tak je důležitý, aby ty nově vybrané daně nikdo neukradl potom. Ne, to jsem vůbec nechtěl říct. Mě zaujala myšlenka, že stotožňujete bratrství s tím, že lidé za 3 roky nebudou platit nic. To mě fascinuje. Já sice chápu koncept oddlužení, ale já ho teda třeba osobně vnímám spíš v tom biblickém slova smyslu milostivého léta, které nepřicházelo po 3 letech, ale vždy po 50 letech. To znamená, někdo na 50 let přišel o svůj majetek a pak mu bylo něco omilostněno, ale domnívat se, že tím, že někoho jako ochráním tak dokonale, že za své dluhy nebude za 3 roky nést žádnou zodpovědnost, to teda se mnou by zatřáslo trochu. To pak znamená naprostou nezodpovědnost ve společnosti, teda aspoň v mém vnímání světa. A znamená to, že opravdu neumím si moc představit, co to bude znamenat v tom společenském kontextu. Dan už je Nerudová. Jo, děkuji, já jsem si tady udělala pár poznámek. Já učím předmět mezinárodní zdanění a když se ptám studentů na motivaci, proč si volí ten předmět, tak ještě pořád po těch letech se najde 10-15 studentů, kteří řeknou, aby jsme zjistili, jak neplatit daně. Což je pro mě naprosto děsivé zjištění a vy jste tady o tom hovořil, tady tu kulturu té nevím, jak to nazvat, možná perzekuce, tak tu vlastně zavedl bývalý pan premiér, když byl v roli ministra financí. Já jsem tehdy upozorňovala na to, že jsme se vydali takzvanou balkánskou cestou, ale že bychom se měli otočit na západ a vydat se cestou edukace a vysvětlovat dětem už v mateřské školce, proč svítí venku světlo, proč stojí na přechodu policista, aby mohli přejít a tak dále. To se vlastně, máme obrovský dluh ve výchově společnosti a vysvětlování.
Jak prázdné pojmy jsou svoboda nebo majetek, když nemáte silné instituce a ty silné instituce musí platit stát nebo musí do nich investovat stát a investuje do toho z našich daní. Takže to je teda jedna věc. Druhá věc, vy jste zmínil to zdanění CO2, tak já příští týden zrovna představujeme v Euroaktivu studii, kdy jsme počítali dopad, co udělá to uhlíkové clo na hranicích s českou ekonomikou a upřímně vám řeknu, že se mi to tam vlastně ani nechce jít prezentovat. Protože ekonomicky to je samozřejmě naprostá šílenost, ale jako ekonom chápu tu potřebu nějakým způsobem skutečně vyřešit ty emise a ten rozměr chápu, přesto všechno ten dopad na českou ekonomiku bude strašný a bude skutečně opět má regresivní charakter, opět bude na ty nejchudší. A co se týká ještě těch nadnárodních korporací, tak tam já teda musím říct, že jsem jakoby optimistická. Možná, když se podíváme na jakoby delší časový úsek, tak v oblasti té koordinace těch přímých daní, tak za posledních 8 let se udělal asi trojnásobek práce, co za posledních 20 let. A 23. prosince Evropská komise zveřejnila návrh, právě inspirovaný tím návrhem, který podepsalo 136 zemí OECD. A já jsem velmi optimistická, protože Evropská komise pochopila, že nemůže jít proti proudu, že musí jít s proudem tady těch zemí a vzhledem k tomu, že ty země se k tomu zavázaly podpisem už v OECD, tak si nedovedu představit, že by v Evropském parlamentu hlasovali proti. Díky. Další otázka? Já jenom, aby se z toho tady nestal seminář o oddlužování, aby jsme se nebavili o tom, jestli cyklus milostivého leta je 7 let, což je ten kratší biblický cyklus, nebo 50 let. A jak to má vlastně vypadat, tak bych poprosil o jiný dotaz. A jenom možná ještě, aby hnedka předám mikrofon, ale ještě bych se zastavila u toho, jak to teda lze udělat, aby to nedopadlo fakt nejvíc, třeba ta ekologická daň na ty nejchudší. Vlastně při minulé debatě tady padl, myslím, nebo předminulé, příklad těch žlutých vest ve Francii, že to byla jako velká reakce právě na zdanění benzínu, která právě dopadla nejvíc na nejchudší, kteří se pak radikalizovali. Tak jak tenhle problém řešit? Mi přijde jako dost zajímavá otázka a hned posílám mikrofon. Jestli můžu odpovědět. Já myslím, že to je důležitá otázka, že zasluhuje reakce. Tak jako můžete s tím nic nedělat a nechat jenom, pokud Dana Nerudová říká, že to je regresivní, tak můžete to prostě nechat běžet a prostě chudí, tak to zaplatí proporcionálně mnohem víc než ti bohatí. To je jakoby jedna možnost, jo, a brát to jako to je prostě život, tak to je. No nebo s tím můžete, co jakoby ekonomie standardně navrhují, tak prostě to kompenzovat. Jo? Takže například jo, větší transfery nebo nižší daně těm skupinám lidí, kteří jsou tím více zasaženi. Jo? Často vidíme, ale jakoby opak. Jo? Já bych dal příklad s těmi zájmy jo, toho daňového balíčku před pár lety schváleného, kde prostě snížíme daně o skoro 100 miliard. A pak když se podíváme, komu je snižujeme, tak je snižujeme hlavně těm nejbohatším. Jo, a to je teď jako můžeme mít jako naprosto, a je dobře, že ji máme, jakoby férovou diskuzi, malý stát, velký stát, nízký daně, vysoký daně, ale pro mě je důležité jakoby říct, tak komu jsme je tady jako snížili, jo, kdo z toho těží, koho zájmy asi vlastně byly prosazeny. Jo? A přitom jsou způsoby, jak jakoby i těm lidem, co platí nízké daně nebo mají nízké příjmy, tak jak jim pomoci. Například teď máme, když budu do relativního detailu, tak pokud máte dítě, tak a vlastně a je tam nějaká ta odčitatelná položka, že jo, tak je to daňový bonus, že vlastně ten daňový úřad vám pošle ty peníze, ale to neplatí u slevy na poplatníka. Takže vy už tehle těm lidem, kteří mají hodně nízké příjmy, platí nízké daně, platí třeba nulové daně, tak my jim nemáme jak je snížit, ale šlo by to udělat jednoduchou změnou, že by se i ta sleva na poplatníka mohla posílat a je to taková jakoby daňový transfer jakoby druhým směrem. Ale to se prostě nestalo v
celé té reformě, tam očividně půjde, jakoby tam byl nějaký záměr, protože to nebyla jenom náhoda, tak jakoby jsme chtěli více pomoci, my jako Česká republika, těm, kteří vydělávají více. A takže podobným způsobem těmito mechanismy tak by šlo kompenzovat ty regresivní dopady čehokoliv. Já bych ještě rád doplnil, že ten poslední daňový balíček pomohl nejenom těm nejbohatším, ale především těm, kteří vůbec nebyli dotčeni tou pandemií. Protože ten, kdo nebyl dotčen pandemií, měl vysoké zisky a tudíž mu velmi pomohlo osvobození od daní, zatímco ten, kdo byl skutečně postižen pandemií, ten žádný zisky neměl a tudíž jakákoliv sleva ze zisku mu nepomohla. No, já ještě doplním jednu věc, že vlastně to, proč vůbec tady ty věci diskutujeme a my tady říkáme, co by se mohlo udělat. Bohužel ten náš daňový systém je brán jako nástroj naplnění státního rozpočtu. A vůbec nikoho nezajímá dopad na společnost. Vůbec nikdo, když se navrhuje daňový systém a ruší se například superhrubá mzda nebo se navrhuje nějaká daňová sazba, tak nikdo na ministerstvu financí nezkoumá, jaký to bude mít dopad. Řeknu klasický případ, když by se tím někdo zajímal, tak by nikdy nemohl dopustit to, aby u nás kapitálové příjmy byly zdaněny tak, jak jsou. Protože když se podíváte, tak nízkopříjmoví poplatníci a střední třída mají z drtivé většiny závislou činnost nebo OSVČ, zatímco vysokopříjmoví mají z drtivé většiny z 80% jako svůj hlavní příjem z kapitálového majetku. A pak se podívejte, co odvádí zaměstnanci a OSVČ ze svého příjmu, včetně zdravotního a sociálního pojištění. A co odvádí někdo, který má kapitálový příjem? Odvádí daň. A neodvádí zdravotní pojištění. Neodvádí sociální pojištění. Takže kdyby někoho v této zemi zajímali při navrhování daňové legislativy společenské dopady, tak to by to nikdy, ten daňový systém, nemohlo vypadat. Dobrý večer, Petr Hlaváček. Já bych využil toho, že jsme tady u bratrů Dominikánů a měl bych možná trošku překvapivou otázku. To se mi líbí, jak říká Petr Janský, ten pan papež, ten... Pardon. Ne, to je skvělý, to budu používat. Tak, pardon, omlouvám se, hlavně... Tak. On vychází z nějakého judokřesťanského konceptu, v kterým se všechny ty témata, které vy používáte v ekonomii, jako bohatě komunikují. Spravedlnost, láska, respekt, milosrdenství. Jo, to je, a ten pan papež to píše v tomhle kontextu. Tak já bych se chtěl zeptat, jak vy vnímáte tu víru ve smysl života, což je součást toho konceptu pana papeže, který sdílím. Jak to vidíte ve vztahu k té ekonomii? Tak já už jsem tady řekl, že ekonomie sama o sobě, peníze sami o sobě i ty hospodářské vztahy jsou vlastně prázdný pojem, pokud si za nimi nepředstavujeme hodnoty, a papež by řekl, pokud si za nimi nepředstavujeme konkrétní lidi. V tomto slova smyslu já jako křesťan, který papeže Františka neoslovuje pan, ale vnímá jako nějakého skutečně jenom titulárně papeže, tak pro mě smysl života je jasný. Směřuji k tomu, abych žil život věčný a aby to, co se děje tady na zemi, se co nejvíce podobalo tomu budoucímu životu věčnému, to znamená jakémusi božímu království. A v tomto slova smyslu tato diskuze zcela chybí, protože tato společnost Boha vytěsnila za okraj veřejného prostoru a o těch věcech, o kterých se bavíme, Danuše Nerudová tady hovořila, že například, když se dělá daňová reforma, tak se nikdo nezabývá nějakými sociálními a společenskými dopady, tak v tomto slova smyslu se ještě nikdo, nebo o to méně se kdokoliv zajímá, jaký to má dopad do nějakého božího království anebo života věčného. Když se tím zabýváte, když jste třeba ekonom nebo podnikatel nebo někdo, kdo disponuje penězi, tak se tím zabýváte zejména z hlediska
Ani tak se tím nezabýváte ve chvíli, kdy vyděláváte ty peníze, ale zabýváte se tím ve chvíli, kdy ty peníze utrácíte. A měl byste si klást otázku, jestli to, za co je vydáváte, vám jakoby, nebo té společnosti k tomu Božímu království pomůže, anebo ne. A to vás nutně vede k těm otázkám solidarity, to vás nutně vede k zamyšlení nad tím, že do nebe ještě si nikdo žádnou kreditní kartu neodnesl, a že máte nějakou zodpovědnost, aby to, co tady budujete, jste předal v takovém stavu, aby to někomu pomáhalo. Důležitá myšlenka té encykliky, která se mi moc líbí, a vůbec ekonomického myšlení Františka, který myslím, že bylo i v tom pozvání na to setkání mladých ekonomů a tak, je vnímání, že podnikání je služba. Hospodaření je služba. Jo? Tak to je jenom taková kratičký zamyšlení. Možná jsem neodpověděl správně. No, mně se zdá, že tam je trošku, že vlastně tady jsme u jádra věci, protože jestliže křesťan má perspektivu věčnosti, jednak ve smyslu života věčného, ale také ve smyslu odpovědnosti za stvoření, tak člověk, který není křesťan, tak ten je nutně do nějaké míry uzavřen v nějaké konečné perspektivě a to, že rubáš nemá kapsy, mu je nakonec vlastně úplně jedno. A tady nerad bych byl, aby to vyznívalo pesimisticky, vy mě to hned prosím vyvraťte, protože já jsem se sám za sebe trošku vyděsil. Mě to vede k myšlence, že vlastně ten apel papeže Františka nemůže mít nějaký globální dopad, protože křesťanství ve smyslu odpovědnosti je globálně na ústupu a speciálně to vidíme v České republice. Takže on se vlastně svými úvahami a celým tím konceptem vlastně obrací na stále menší množství lidí, kteří z demokratického principu nakonec vlastně nemůžou vyhrát. A teď mě to rychle vyvraťte, prosím. No, tak já nesouhlasím tady s tím. S tím opravdu nesouhlasím, protože... jako koncept odpovědnosti je nedílnou součástí svobodné společnosti. Jako. Já to vůbec bych nevydělovala, že to souvisí jenom s křesťanstvím. Jako svoboda bez odpovědnosti je prázdný pojem a zažíváme to dnes a denně, jak může vypadat svoboda bez odpovědnosti. Já jenom bych se vrátila k té otázce. Pro mě to je asi v tom hesle, nebo hesle v tom, co říkal tatínek Konstantina Kinského. Říkal, chovej se ke svému majetku, tak jako kdybys ho měl dočasně svěřen a tvým úkolem je ho předat tvým dětem ve stavu lepším, než si ho dostal ty. A opět si myslím, že to nutně nesouvisí s křesťanstvím, ale souvisí to se vzdělaností a souvisí to prostě s výchovou v čestného a dobrého člověka. Děkuju, trochu jsem se uklidnil. Antina Kinského říká v podstatě totéž, co papež, když říká, že vlastnictví znamená starám se a pěstuji něco, co mám, a to tak, aby to mohlo přispět k dobru všech. To znamená, ale zaprvé nesouhlasím s tím, že počet křesťanů klesá. Já si myslím, že ještě nikdy v historii nebyl matematicky řečeno tolik křesťanů jako teď. A za druhé, co je na Františkovi opravdu úžasná věc, že on už dávno, a skoro bych použil slovo, ikonicky překročil ten křesťanský rybníček a stal se stejně globální osobností jako Dalaj Lama. A i celá řada nevěřících nekřesťanů mu věnuje výraznou pozornost. Zvou si ho na návštěvy a píří se v radosti, když se vedle něj můžou objevit lidé, kteří s vírou nemají vůbec nic společného. A jsem opravdu naprosto radikálně přesvědčen, že to, že dokáže diskuzi vnést tento rozměr, tak ovlivňuje mnohem širší škálu lidí, než jenom křesťanskou obec. A co je hrozně důležité, navážu na Danuši,
ty věci jsou obecnější a on vlastně z křesťanského pojmu dokáže udělat obecnější pojem a z vnitrokřesťanské diskuze dokáže udělat globální diskuzi. A to je to nejcennější, co vlastně on dělá a čím překročil, myslím, že význam kterýhokoliv předchozího papeže. Děkuju. Jestli můžu já, Magdalena Hlaváčková, já bych takovou praktickou možná víc otázku se chtěla zeptat. Mluvíme tady o bratrství a o ekonomice. Já jsem se chtěla zeptat, jestli vlastně v poslední době člověk, mám pocit, že to je v poslední době víc vidí v naší společnosti, že někdo, kdo má hodně peněz, se rozhodne pro nějakou charitu. Ráda bych se zeptala, jestli to má nějaký vážný ekonomický dopad. A jestli to má dopad na společenskou soudržnost, jestli o tom něco víte. To je asi nejvíc téma Petra. Já to klidně začnu. A jakoby ten můj dojem je taky takový, že je to víc a víc vidět a myslím, že v datech aj jakoby to je, že je to víc a víc peněz, takže to je dobré a ať už je to to viditelné Vlčkovi a jejich Cibulka a tak dále a spousta dalších nadačních fondů, tak ale i ti drobní, možná i nevím, jestli drobní, ale prostě i lidé jako my nebo já, tak nechci za nás mluvit, ale jakoby, že je toho více a více. Ale co taky vím z těch dat, tak je to stále málo. Jo, že jakoby ten nárůst tam je, ale je to jakoby stále málo. A ono zase málo vůči čemu. Tak teď myslím mezinárodní srovnání. Jo, tak jakoby u nás prostě je to málo. A může to být jako jeden ten příklad toho, že prostě jako můžeme se vymlouvat na tu historii, tak řekněme, jo, nebo prostě je to jakoby něco, v čem možná bychom byli podobnější jako ty země, které více peněz darují, ať už ti velmi bohatí lidé, nebo střední třída, tak jakoby jo, v Británii nebo v Americe, tak je ty průměry a ty částky a ta jakoby síla tady toho darování tak je mnohem větší než u nás. A nevím, co s tím, ale je skvělé, jakoby, že máme aspoň ten pocit, že je to víc vidět a já bych předpokládal, že to může fungovat tak nějak, když vidíme, že to je víc vidět, tak třeba to bude víc lidí, ať už těch bohatých nebo méně bohatých, tak to bude dělat, že bych k tomu spíš fandil a je to určitě jakoby, pak i ta alternativa nějakým tom pravolevým vidění, jo, a někteří libertariáni, kteří by prostě možná řekli, že kapitalismus vyřeší vše, tak toho jejich součástí toho kapitalismus vyřeší vše bude, že ti velmi bohatí lidé, aspoň někteří libertariánů, já to nejsem, jakoby, tak by říkali, že ti bohatí lidé budou strašně moc podporovat vše možné dobré věci, budou dát strašně moc peněz na charitu, budou jak tady Warren Buffett a Mark Zuckerberg dávat naprostou většinu svého bohatství na charitu, to u nás zatím nevidíme, ale i v tom jejich jakoby, světě libertariánském tak je to příliš užové i v té Americe a prostě bez toho státu, jak to je teď, tak by to nemohlo fungovat, ale rozhodně to jakoby, taky pozoruju a faním tomu, jenom teda jsou to spíš jakoby, drobné v těch celkových částkách, bohužel. Tak já jenom doplním to, že to vidíte v posledních letech, je možná tím, že teď už vlastně ti, co darují, tak jsou většinou ti, co zbohatli vlastním úsilím. Že už to období, kdy jsme měli ty, co nezbohatli vlastním úsilím a nechápali svoji roli ve společnosti, je pryč. A teď už zde máme generaci, která zbohatla svým vlastním úsilím a přesně chápe, jaká je jejich role ve společnosti. A tady si dovolím udělat jednu velkou odbočku a říct vám, co mě strašně jako člověka, jako bývalou rektorku univerzity trápí na našem systému vzdělání. A to je jakoby ta odlišnost od západní společnosti, to, že my nemáme běžnou součástí kurikula na základní střední škole ani na univerzitě dobrovolnictví. Výchovu lidí k dobrovolnictví. Toto je běžná součást kurikula v západní společnosti, nikoliv u nás. A tam já teda vidím jakoby obrovské mezery a vidím to jako výchovu k tomu, aby potom lidé, když jsou úspěšní, tak aby darovali
daleko víc a tam si myslím, že my na školách a v tom vzdělávacím systému musíme velmi výrazně zapracovat. Já bych jenom udělal poznámku, že nejen, že je to významné, ale vždycky to bylo významné. Za nějakého Karla IV. Vždycky ty bohatí dávali z nadbytku a pomáhali chudým. No ale byl taky Robin Hood, že? Tak... nebo Jánošík, ale ty si zrovna jako vzory neberu. Ale naše očekávání musí být realistické. Nemůžeme čekat, že každý, kdo je bohatý, dá všechny svoje prachy na charitu. To by totiž ten řád rozvrátilo ještě bezpečněji, než to, jak to funguje dnes. Protože musíme vždycky vnímat, že ten bohatý člověk má primární odpovědnost vůči té své produkční schopnosti. On je bohatý, protože je v něčem šikovnější než ostatní, že poskytuje nějakou službu lépe než ostatní. A tam platí, že by měl ty peníze přednostně investovat do toho, kde skutečně vytváří větší nadhodnotu. A já jsem přesvědčen, že třeba Bill Gates nebo Zuckerberg nebo Warren Buffett začali být mimořádnými mecenáši proto, že dostoupili hranice, kde už vlastně oni nejsou schopni to bohatství alokovat do smysluplnějších projektů, které by to bohatství generovaly dál. Pochopili, že si 15 chlebů za den nesní, nebo že nosit 60 zlatý hodinky je kravina. A tak začali dělat dobro. Takže musíme vždycky vnímat, že primární odpovědnost toho bohatého je starat se o produktivní alokaci zdrojů ve společnosti a ve chvíli, kdy mají nadbytek, tak by ho měli používat dál. Kdyby to dělali dřív a jakoby podtrhávali tu svoji schopnost dobře hospodařit, tak to znamená, že přenechávají prostor lidem, kteří hospodaří hůře. A znamenalo by to celkový pokles bohatství té společnosti. To je jenom takový pohled ekonoma na charitu. Já bych to opravil, že jako je to pohled jakoby váš a ne nutně jako ekonomie, jo? Že to je jakoby, to je podle mě, a to je jakoby strašně krásně řečeno, ale tady jsou různé příběhy, které my si tady vykládáme, jo, a které jsou v té politické mytologii, a tohle podle mě, jestli to dovolím označit, jako to je ten pravicový. Jo, a to není ten jediný, jakoby, kterým lidi žijou. Takže to je přesně, jakoby, že, a ten levicový, já neříkám, že můj, ale prostě ten levicový, tak je jakoby ten, že prostě lidi mají štěstí a pak jsou bohatí. Jo? Že takhle 10 000 pracuje stejně tvrdě jako Mark Zuckerberg a jenom jeden z nich je Mark Zuckerberg. A takže sto, a pokud to takhle považujeme, jakoby, že tak je, tak to pak má jinačí implikace pro to, co on má, očekáváme, že udělá s tím bohatstvím, anebo jo, kolik mu jakoby vůbec vlastně patří. Jo, a jako v pohodě, na to jsou pěkný komiksy, jo, na tyhle ty politické příběhy, ale a je to úplně jakoby, jo, ten váš příběh, ten je jakoby pravdivý, jo, ten je možný, ale jsou jakoby alternativní, jenom říkám, že bych to jakoby nerad, aby tady zazněl jenom ten jeden. No, já se jenom trochu bojím, že kdybych třeba bohatství Marka Zuckerberga měl na starost já, tak ta jeho říše zkrachuje a nikdo z toho nic dobrýho mít nebude. Ale on možná to znamená, zkrachuje, ta pointa jakoby, toho trhu je... To teď pozorujeme. Jako, že ta pointa toho trhu je, že se nahoru dostávají ty lepší, šikovnější. V něčem je prostě Mark Zuckerberg šikovnější než ti, kteří také těžce pracují. No. Ale... No, já to nějak nechci soudit a nekreslil jsem komiks, ani jsem nebyl předním představitelem konzervativní pravicové strany, ale trošku si pamatuju, že jedni z nejbohatších lidí u nás, ne že by se starali nějak o produkční schopnost, ale že vydělávají na nepřátelském převzetí jiných firem a státních a evropských dotacích, ale jako... Ne, ale tak to ani ten jako Facebook vůbec nekoupil WhatsApp a Instagram a všechny jako možný konkurenty, to vůbec a Amazon prostě taky jako nepotrhává všechny ostatní. To jako, to se neděje, to je všechno jakoby ty skvělé schopnosti těch jako jednotlivců, jo, kteří pak jako nám tady přináší obrovské hodnoty, které bychom bez těch jednotlivců vůbec neměli. Ale od Zuckerberga radši k papežovi Františku. Ne, ale já teda vám tady do té vaší hádky vstoupím, abych vám to rozsoudila. Ale řeknu jednu věc. To jsou ty různé příběhy, i to moje je příběh, to moje není pravda. Ne, to vůbec, já jenom jsem chtěla, aby to zaznělo. Ne, já jenom chci říct, že zapomínáte, vlastně toto jsou všechno jakoby
případy, které tady všichni popisujete, kdy to podnikání už se stalo tak velké, že ten stát naprosto selhal v regulaci. Že se bavíme o tom čistém trhu a o té ruce trhu, která nefunguje, je nutno si říci, protože těch příkladů je spoustu. A že skutečně tu ekonomiku je potřeba nějakým minimálním způsobem regulovat, aby se nestávaly případy Facebook, Instagram a tak dále, a aby se tady nestávaly opačně případy prostě inovativní linky na toastový chléb a podobně. Tak díky, že jsi hlasovala, Dano. A já myslím, že tam je jakoby ta nadměrná síla těch velkých společností a že máme to i to vrtěti psem, jo? A to je fakt, jakoby, to je moje jako obrovská obava, jo? A vidíme to v té ekonomické oblasti, ale vidíme to i v té politické. A to je opravdu, jakoby, já nechci říkat nějaký hrozby demokracie nebo tak, ale opravdu jako, to není sranda. A v té ekonomické oblasti my vůbec nevíme, co kdyby jakoby, ta konkurence nebyla tak omezená, jak je, třeba v oblasti těch sociálních médií. A jako to byl úplně jinačí svět, než máme dnes. A proto teda jedním z hlavních bodů programu Bidena bylo, že bude velmi výrazně regulovat Facebook a Instagram a tak dále. Teď myslím z hlediska tržní koncentrace, nikoli v obsahu. Výborně. Zvolna se dostáváme z hlediska stopáže fotbalového zápasu přes druhý poločas, včetně prodloužení. Takže poprosím ještě o jeden dotaz minimálně. Vladimír Albrecht, já jsem trošičku na rozpacích, jestli zvážíš ten poslední dotaz, tak já bych řekl, že z encykliky Fratelli Tutti, ty, co si ji přečtou, tak stěží budou na tom lépe, když se budou zabývat tím, jakými pravidly má být regulována ekonomika, teď podle té encykliky. Já bych řekl, skoro, že tam nic takového není. Já jsem očekával, že bude víc řeči o tom, František se tam neustále točí okolo toho obrazu s milosrdným Samaritánem. A to je přece vyloženě personalistický moment. To není o tom, co společnosti, nejenom ekonomicky, ale řekněme i státy, mají dělat. To není o tom, když táhne někde armáda a narazí na nějaký nešťastníky, tak co s nima má udělat. To je prostě apel na mě, abych já vyhledával ve svém okolí ty lidi, kteří nějak mohou pomoci a pustil se do toho, aby nebyli ty studenti, jak říkáte vy, paní Nerudová, že jste byla překvapená, že ty studenti se nakonec koukají na tu ekonomiku, nebo že ji takové utilitaristicky berou, že přijdou na to, jak se vyhnout placení daní. Čili prostě ta ekonomika v tom úplně nejspodnějším personálním patře, jako bych řekl, že snad může přinést něco, že prostě ty jednotlivci budou jiní. To, že společnosti a systémy a daňové systémy a tak dále, to já myslím, že se z té encykliky v podstatě nějak odvodit nedá. Teda. To je mi líto, že to říkám naposled takto, ale... Já si myslím, že vy máte v jedné věci pravdu, že ta encyklika není určená pouze světovým vůdcům a vládcům a makroekonomům, já nevím komu všemu, a že je určená na přemýšlení každého z nás o tom svém životě, ale na druhou stranu je určená i těm vůdcům a i těm, kteří distribuují to veřejné bohatství, a zcela jistě František zamýšlel intenci, aby se i tito zodpovědní nad tím zamysleli. Já bych ještě přece, já nechci, aby ta naše diskuze o odpovědnosti nebo o dárcovství skončila tak jakoby zbytečně vyhroceně. Já si myslím, že my jsme se tam někde zachytili na něčem, co je vlastně nepodstatný. Co jsem chtěl říct já, je, že bohatství, a teďko nemyslím asi ty úplně největší a nemyslím ti, jejichž bohatství překročilo nějakou racionálně regulovatelnou mez nebo tak, ale obecně bohatí lidé, podnikatelé, tvůrčí lidé mají vůči té společnosti, vůči svým okolí, vůči svým zaměstnancům opravdu primární odpovědnost alokovat to svoje speciální know-how, tu svoji schopnost na to, kde dělají největší dobro, a to je to jejich podnikání. A hovořil jsem o tom, že to dárcovství by nemělo tuto schopnost podtrhnout.
A dám to teda na příkladu nikoli v Marka Zuckerberga nebo Warrena Buffetta, ale dám to na příkladu několika konkrétní, nebo já je tady nebudu jmenovat, ale znám řadu lidí, kteří ve chvíli, kdy byli aktivní a byli schopni tu svoji schopnost osobní dát ve prospěch té tvorby národního nebo bohatství, tvorby průmyslového bohatství a tak dál, tak makali, jak mohli. A ve chvíli, kdy už najednou věděli, že další alokace toho jejich úsilí tu přidanou hodnotu nepřinese, tak třeba tu firmu prodali někomu, kdo se zapřáhl a táhl tu káru dál. A oni z toho, co získali, tak velkou část těch příjmů dali právě na tu společenskou odpovědnost, nebo jak bych to nazval. Jo. A tak já jsem ani tak se tady nechtěl dohadovat o nějakých Zuckerbergách a o regulovatelných velkých firmách, ale chtěl jsem rozlišit a upozornit na tu zodpovědnost za to, že ta podnikatelská energie je něco pozitivního a neměli bychom to podtrhávat. Pan tazatel se ptal na, začínal jakoby s těma, že tam v té encyklice Fratelli Tutti, že toho není moc u těch velkých společnostech. A já jsem se, když jsem jako nečetl celou, bohužel, ale snažil jsem se jakoby z toho získat ty ekonomické věci. A jednu věc, co jsem teda zaznamenal na ekonomickou, tak podle mě tam říká, když to přeženu, že sociální média, že to je zlo. To jsem jakoby znamenal, že to tam je, jakoby, že právě to, co jsme předtím zmínili, tak jakoby na okraji, jo, že to je hrozba, tak chápu, že on to zmínil už v nějakých předchozích encyklikách a teďka jakoby, tak to tam říká nejsilní, ale to je jenom jako odbočka na ten začátek vašeho dotazu. A díky za zdůraznění toho dobrého Samaritána, toho jsem v té, asi tam byl teda i víckrát, toho jsem v té třetí kapitole četl a vlastně, a vy jste to řekl jakoby v tom svém dotazu, jakože v tom svém sousedství jste možná použil tu v tom svém okolí, ale jako pro mě je to právě výzva pro každého z nás přemýšlet, jako, jo, s kým my vlastně soucítíme, jo, jestli to je ten náš dům, nebo ta obec, nebo ten stát, národ, těch 8 miliard lidí ještě víc žijících tady teď, a kolik to jsou ty desítky, stovky miliard lidí, kteří tady snad na té zemi budou žít, jo, a kolik to chceme zvážit v tom našem rozhodování, a pak ty otázky třeba té změny klimatu, tak najednou jako nabývají nedůležitosti. A já nemám ty odpovědi pro sebe a už vůbec ne jakoby za tu společnost, ale pro mě je dobré jako ty otázky si klást a snad díky tomu, že o tom bude přemýšlet větší množství lidí, tak budeme mít aspoň nějaké odpovědi, takže děkuji tak za pěkný dotaz. Já myslím, že to je... Můžu taky ještě odpovědět? Teď už jsem skoro chtěl říct, že to je hezká tečka, chtěl jsem použít tu větu Viktora Černomyrděna, probrali jsme to zevrubně od A až do B. Tak teď teda ještě to C a na závěr. No já děkuji za tu připomínku, která je vlastně ukázkou toho, jak z mého pohledu ty encykliky jsou komplexní a univerzální. Každý čtenář, který je čte v nějaké roli. Čteli je jako individuum, tak vnímá ty individuální věci. Čteli je jako ekonom, vnímá tu ekonomickou stránku. Takže já teda musím říct, že to je jenom ukázkou toho, že to prostě nemá dopad jenom na křesťany. Má to dopad na jakéhokoliv čtenáře, protože jakýkoliv čtenář v tom najde to, co hledá a zcela jistě se zamyslí nad tím, co v těch encyklikách je zapsáno. Já jenom chci podotknout, že my jsme tady diskutovali, protože jsme byli požádáni vlastně vyjadřovat se k těm ekonomickým otázkám, ale tam je celá řada dalších podobenství, které se hodí na současnou společnost a tu určitou krizi, kterou naše současná společnost prochází. Takže děkuju za tuto připomínku. Pro mě je to důkazem univerzálnosti toho textu. Tak díky. Probrali jsme bratrství ekonomicky řečeno na mikro i makro úrovni. Takže děkuju za zajímavé a inspirativní odpovědi. Vám samozřejmě za skvělé otázky a za pozornost a za odpověď děkuji Petru Jánskému, Danuši Nerudové a Romanu Češkovi. Díky a hezký den.